Hezký den, vážení přátelé, zdravím vás z webu .cz a dnes na web přibyl nový článek s názvem 3 plus 3 jednoduchá pravidla života pro rozšíření vašich hranic, které můžete aplikovat ještě dnes. Pravidla života, která pomohou zlepšit vaše žití, nemusí být vůbec složitá. Naopak mohou být až překvapivě jednoduchá. Zkuste začít s těmito šesti níže uvedenými. Možná jste si někdy také přáli mít k ruce jednoduchá pravidla života, podle kterých byste mohli hrát a přitom mít v ruce určitou pravděpodobnost, že dosáhnete toho, čeho jednoduše chcete. Níže v článku objevíte šest jednoduchých pravidel, které můžete uplatnit rovnou dnes, anebo nejpozději zítra a začnete se přibližovat ke svým snům a životu bez hranic. Tak jsou tato pravidla života jednoduchá a aplikovatelná. Doporučuji si je proto vypsat někde na vaší nástěnku snů, na plochu svého počítače, či si je napište do svého deníku, který pro tyto účely užíváte. A nyní pojďme na daná pravidla života. Pravidlo života číslo jedna je, pokud si nepůjdete za tím, co chcete, nikdy, ne, nikdy, to nebudete mít. Je tolik lidí, kteří jen doufají, že se v jejich životě něco změní. A to je veškerý plán, na který spolehají. Jsou nešťastní, protože v nějaké oblasti svého života nemají a nedosahují to, co by chtěli a tato skutečnost doslova infikuje kompletně celý jejich život a braní jim v pocitu štěstí. Je jedno zdá se to týká vztahu, zdraví, financí, seberalizace. Nicméně pokud je vaše strategie doufat a čekat, zaděláváte si na pořádný problém. Chtěl bych vám proto doporučit, abyste se sebrali a sebrali veškerou odvahu a pustili se do akce a začali něco dělat. Ptáte se, co byste měli podniknout? Je to v podstatě úplně jedno. Jakákoliv akce je pořád lepší než doufání ve zlepšení, protože každá akce přináší výsledky. Možná ne takové, jaké byste si přáli zpočátku, ale jsou to výsledky. A ty nedobré výsledky můžete opravit. Respektive můžete opravit akci, která tyto výsledky vyvolala a můžete dosáhnout výsledku lepších. Začněte však dělat něco ve směru dosažení svých snů, dosažení vlastních představy, vlastní představy života bez hranic a držte se tohoto prvního pravidla života a začněte se pohybovat ve vytouženém směru. Jestliže vás další, zajímají další pravidla života, které můžete uplatit ještě dnes, klikněte na odkaz níže pod tímto videem a přečtěte si celý článek. Přeji vám krásný den a těším se na viděnou a naslyšenou. Mějte se fajn.